Vítejte přátelé u 33. dílu na hru My Time at Porsche. Dnes, jak jistě všichni víte, nás čeká setkání s doktorem. A to je tak nějak všechno, protože je sobota, krásná sobota. A zakázku jsme splnili už včera. Konečně víme, na co je tato truhlička, která tady prostě co 2 měsíce visí úplně k ničemu. Dokonce nám ji rozbili a mysleli si, že je to nějaký big deal, že nám ji rozbili. Přitom jako... No, nebyl to big deal. A z toho nám vypadnou resources, které dostaneme takhle od Tree Farmy, za to, že jsme pro ně udělali ty velké zakázky, což je rozhodně pěkné. Co máme v poště? V poště určitě budeme mít, že diagram se bude zkoumat 6 dní, jasně, skoro týden, to už je hrozné, ale tak neurychlujeme to. A zatím to fakt asi jako výrazně nepotřebujeme. A to je from Dava and Adit. Kde nám vyloženě děkují za záchranu Tree Farmy. Jsme ti hluboce zavázání navždy. V podstatě opravdu nám budou neustále zadarmo dovážet trochu dřeva, což je super. A pokud budeme chtít víc, tak můžeme si to zadat jako commission. Což by možná nebylo od věci. Na druhou stranu jsem zjistil, že teď mám dřeva fakt jako docela dost, vzhledem k tomu, kolik máme těch hardwoodů. A starosta nás zve na otevíračku muzea. Máme se zastavit. Sobotní ráno, to znamená někdy teď v podstatě. Hodilo se nám to tady. Stačí dojít a bude tam event. Samozřejmě Emily zase utekli slepice. Se o to jdeme postarat, ale to bude jenom v rychlosti. Já si cením těchto vajec, děkuji ti. No pojďme se podívat, jak vypadá nové muzeum. To zní minimálně zajímavě. Adite, ty tam taky jdeš? Adit se stal naším přítelem. Pěkné. Jak je na tom vlastně naše sociální tabule teď? Adit je třetí v pořadí, cool. A z žen vyloženě vede Phyllis, teda. S ní máme velmi dobré vztahy. Zde už všichni stojí, tak se tam taky připaříme. Děti se přišly podívat. I'm very pleased to announce the formal opening of our city's museum. I hope everyone will help contribute to this institution to make it something we all can be proud of. Merlin has volunteered to be the curator of this museum. Everything inside will be under her care. To mě moc nepřekvapuje. A je to. Muzeum otevřeno. Merlin už šla dovnitř. Petro, počkej, než zalezeš taky, tak si jenom promluvíme. Čau. No tu čert, já vím, jenže... Oni mají taky důležitý věci a vydírajou mě. Bez těch datadisků mi to prostě nedajou. Dobře, dovnitř se nepodíváme, to muzeum otvírá až od 9. Tak se půjdeme postarat o furnejsky a vrátíme se. To naše místo už tak vypadá. Všude se něco děje. A zahrádku už můžeme harvestnout. Nice, tedy pozbírat. Až na naši bavlnu, OK. Nějak se nám to tam háže, nice. Pojď, kolik dohromady? 168 pšenice, paráda. Teď schválně u sebe nosím tyhle tři kousky tady. Letuce, abych si je nezapomněl zasadit, takže to udělám rovnou. I don't get to see a lot of relics since I don't dive in the ruins too much. So I'm glad the research center now has a museum. Ale. It's interesting to take a look back at the age of corruption once in a while. O tom žádná, Emily. That irrigation system for the tree farm is very impressive. Maybe I can use it for my farm? Je s radostí, Emily. Udělám něco podobného na tvé farmě. Myslím si, že zkušenosti už s tím budeme mít víc než dost. Nicméně, já bych se chtěl ještě podívat sem. Ovšem nevím, kam je dáme, jo, popravdě, já bych si chtěl udělat tu stáj, ale jako kam ji placenem, nemáme vůbec žádný místo a my kromě letus budeme potřebovat ještě nějaký kumín, ale ten myslím měli, ne? A pro něco golden ginseng? Co to safralhote je? Jablka jasně, ale golden ginseng, Kumín se dá koupit, to je v pohodě, ale tu zlatou věc tu nikde nevidím. Možná ji mají v kostele. Pojď koníku, musíme mrknout. Ani tady na to semínko nevidím. Pigmenty bychom potřebovali, ale ježiš, to je ještě dražší než normální věci u nich. Aprikon. Nějaký stromeček už bychom si jako fakt mohli zasadit, no. Oh, ale ty teda rostou dlouho. 16 dní. 20 dní. ty kráso.
To bychom si víceméně fakt jako měli pořídit někdy dřív než později, no. Aby to vůbec jako jsme měli šanci někdy sklidit. Dobře, nevadí. Musíme si tam zasadit něco jiného. Zasadíme si asi nějaké normální semínka. Možná se podíváme ještě jednou do farmy. Fuj. A zkusíme si tam třeba zasadit něco nového, něco jiného. Ale teď se pojďme podívat do toho muzea, protože to mě zajímá. Krásná budova. A co bude vevnitř? Ahoj Merlin. O, tady samé místa, jo. Zatím tu teda není nic vystavené, jakože vůbec nic. Čeká jenom na mě, doufám, že do toho nebude zasahovat Higgins. Co tady toto? Donation rewards. Dobře, Merlin, řekneš nám něco? Neposlouchej, co říká církev. Jako jasně, já to chápu, no. To nám postupně bude otvírat odměny, chápu to dobře. Ale co to je? Safety box? The frog? Až po darování 60 různých věcí, kde dostaneme... mini bowling alley? What the frog? dobře. Marble flower bed? Tak to zní skvěle. OK, to jsou docela zajímavé věci, které nám vždycky dají po tom, co vlastně darujeme určitý počet věcí do muzea. Určitý počet reliků, tak spíš. Recovery machine, to jako budeme u sebe mít recovery machine, děláš si srandu? Wow. OK, to je hodně zajímavé. Moc zajímavé. A jsou to vyloženě od středních reliků po malé, které se tady dají do vitrín. A tady to vypadá i na nějakou velkou. Put down ultra large assembled item. Zajímavé, velice, velice zajímavé. A zatím je to absolutně prázdné. Co je tady? New relic piece requests are published every day. Every Sunday. To něco jako nová commission. Jak když jsme u commission, já jsem si zapomněl udělat, no to nevadí, tu prohlídku jsem zapomněl udělat. Tak to jednou neuděláme. Myslím, že ve 12 je konec. A tady jsou další možnosti výstavy, to je mnohem větší, než jsem čekal. Ale fakt jako mnohem větší. Obří akvárko. Fish species collection, takže opravdu i rybičky budeme moc sbírat, jo. Pěkné, velice, velice pěkné. Čeká, tak stihneme ještě se na něco podívat, aspoň na kousíček. Já jsem si zase zapomněl udělat ty sklíčka. Což byla evidentně chyba, protože toto už začínají být opravdu zajímavé věci. Už jenom na 4 hvězdy to dáváme, tam byla velice, velice jakože očividná věc, ale i tak jsem to brutálně přehlédl. Něco jako tohle. Vyprší čas a opět vůbec, ale vůbec nevidím. Ne. Vůbec failure. Co se dá dělat, ale ještě máme teda čas, OK, takže můžeme splnit ještě tuhle, teda splnit, teda kdo ví. Fair enough, dali nám jednu velice, velice lehkou, takže alespoň tak. Nicméně, za chvíli bude hra, že jo, myslím, že říkali za hodinu. Kde nás čeká, doktor? Ještě nevní vidět, jsem si nějak nepřečetl, kde nás čeká. Zde jsou ony sklíčka, co by nám měly pomoct, takže do zítra si určitě vyrobíme. Tak třeba 10, nevím vůbec jak fungují, tak doufám, že to bude nějak jako dobře automaticky. A co doktore, kde teda si, co? Doktore, neboj se, hned jsem tam, nenechám tě čekat dlouho. Zdravím. Tak pojďme. Chtěl by prostě být tady někde kolem města, jo, že to nedělal už nějakou dobu, tak si pojďme pokecat, pojď. Jasný. Můžem si tu odpočinout. I know some in the free cities find the Cisayan culture different, but I liked it there. Tak to mi nic neříká, ale klidně mi o tom povídej dál. Ještě mu dáme amulet, víme, že ten má rád. A to je tak všechno, co můžeme, ještě můžeme teoreticky další kompliment, těžko říct, jestli... A tak můžeme to, minimálně bychom to měli vyzkoušet, jo. You just weren't there when people were telling me to jump off a cliff. Being a doctor is tough. Oni mu říkali, jak skočí z útesu, what the frog. Kam bychom ti vzali teď, když se chceš projít po městě? Můžeme na ty houpačky, to, ale to bylo hodně špatné předtím, takže nevím, ale tak bychom to měli vyzkoušet, ne? Co třeba tahle, my jsme zkoušeli jenom předtím ty klasické, že jo? Jo, máme tady vysvětlivky. Press and hold. Way too high, OK. To bylo správně. Lower.
It's too low. OK. Tak to se nedařilo. To se vůbec nedařilo. Let's not play that again. Se ti nedivím. Úplně jsem nějak jako... Ale tak víš co, po druhé by to mohlo být zajímavější. Dobrá, na ty dvě poslední akce asi bychom si měli pořídit vážně to oblečení z kostela, které nám přidává akce. Ale na ty dvě poslední můžeme jít na jídlo. Ne, půjdeme sem. Půjdeme na klasiku. Na šipky. Toliko k šipkám. Pretty good, I guess. Víc už lepší to být nemohlo. A co tady, to stojí dvě akce nebo jen jednu? Pojď se podívat, doktore. Jo, to stojí taky jednu akci, tak proč ne? Můžeme tady ještě si potřílet, když víme, že v tomhle nejsem až tak dobrý. Přesně o tom mluvím. Hydrate 65%, no dneska nic moc, vůbec nic moc. Cože? Ještě trochu a byl bych high score, to si nemyslím, kamaráde, ale jo, pořád jsme v plus 8, takže proč ne? A díky za pozvání. Tu hopačku jsem moc nepochopil, ale dobře, příště třeba můžeme zkusit lépe, možná bychom se tomu spíš mohli vyhýbat, co? Když už jsme u toho, tady jsou nějaké ty věci, co budeme potřebovat na výrobu, už si nepamatuju vyloženě čeho. Bylo to tady, že jo? Nebo ne? Ale jsou to opravdu docela zajímavé věci. Max stamina plus 20, to je dobrý. Ale hele ho, tady je něco i do obrany, pěkný. Takže si tu může člověk vystřílet nějaký bonus do obrany. Co máme tedy ještě za semínka? Vlastně nic jiného, pokud chceme zasadit něco nového v téhle sezóně, tak se mrkneme, jestli přece jenom v obchodě nebudou mít jiné semínka. Co tady máš, co? Ale třeba tohle, cornball, teoreticky vlastně proč ne, že jo? Ještě něco, chili pepper a karotka, která je jenom na podzim. Koupíme čtyři chili pepper, nevím jak máme místo, ale a jo, tady na všechny sezony ještě přece jenom si taky můžeme koupit. A podíváme se na to, získáme nějaké nové suroviny. Všude máme zasazeno, ještě nám nějaké semínka zbyly, tak to schováme. Já myslím, že jsem si nakonec nedal ten perk, že sklízíme víc farmy, že jo? Stejně potřebujeme minimálně na jedničce něco, apply, aby se nám otevřely vlastně ty další. A zde něco chceme? Jo, já to vlastně nemám zaklikávat, jenom najet. Zde určitě budeme chtít ten drill, že jo, ale ten ještě ani nemáme. A kolik máme bodů? Vím, že 4 body do toho určitě půjdou. A v tom případě máme na 3 body semka, tak na co čekám? Extra production from cultivation increased by 40. Ovšem, je to na farmu? Snad jo. Snad to není jen na stromy nebo něco takového. Teď určitě si vzpomínám, že jsme měli nějaké věci, které bychom mohli dát do muzea. Otázka, máme čekat na neděli, až vlastně po nás budou něco chtít, nebo tam dáme rovnou něco? Nějaké sochy určitě, to znamená ta termoska, co máme doma. Akorát ty věci dávají do útoku, to se mi asi teď úplně nechce tam vkládat. Pračku tam chcou, no to klidně. A tady tu jednu sklenici jsme si vlastně už nechali přichystanou. Jo, tak tu rovnou vemem. A jo, hned jsme našli tady alespoň nějaké věci, které můžeme vložit do muzea, tak si to vyzkoušíme. Ať to tady není také prázdné, ale já nevím, jak to rozdělit do sekcí a podobně. Třeba tato nejoblíbenější sklenice, kam by měla jít, co? Large relic, jak poznám, že je to large, asi ne vyloženě, že? Ukáž, je to na tom napsané. Small relic, OK. Tady je medium assembly item a small assembly. Aha, takže takhle se to rozděluje, dobře. Special item relic. Zde, small relic. Je to tak? Special item relic, special item, ale tohle si zaslouží special. Ale dobrá tedy, tak to dáme tam, kam po nás chtějí, to znamená semka. To dáme doprostřed to dáme. Donate the weird glass jar to Porsche Museum. Nebudu to moc reklamovat, o. Vložíme to tam, dalo nám to i reputaci. 20 bodů reputace. Dobře, proč ne ve výsledku? A tady je vždycky tedy napsané, co to je, jo. Small item relic, aha. A pračka je medium relic. Pocit, že small item byl někde tady. Ano. A tady medium? Je to tak? Pračka taky vložena? Tady jsme rovnou donatili 3 věci, dostali něco málo reputace navíc a tuším, že za 3 věci je rovnou i něco jako odměna. Ano, je tady odpadkový koš, small waste bin. Děkuji,
Max health plus 10. Pěkný, proč ne? Co jinýho by to měl dávat, než je zdravý, že? Já myslel, že jdu ven a místo toho jsem šel rovnou do research centra. Tak to je hodně pěkné. Mají to propojené. No a co mi je 6 hodin? Předpokládám, že tady už není nic, je to tak, všecko vypadá prázdně. A tak nám nezbývá, než klasicky zavřít se do ruin a tentokrát zase asi hledat spíš, než jít po železu. Myslím si, že železa momentálně máme docela dostatek. Říkám teď a za chviličku to zas bude... Nebo že bychom si zašli do nového dungeonu. Měli by to tam být ty dungeony, ne? Ale jo, pojďme se tam podívat. Jsem koníku. Hopsnem, já třeba zavřu oči. Bude to lepší, když zavřu oči? Je to i tak divný. Je to možný? Ale bylo to lepší. Je to tak, je to jak jsme si mysleli. Otevřel se nám dungeon přesně v tom místě, kde byl předtím důl. A tak se tam podíváme, ne? 35 až 38 level, my máme 41 tuším. I když jako nevím, jestli tady ten level ovlivňuje vyloženě tolik. Klasický nepřítel stejně jak byl předtím. Pojď za nama. S tímhle kladivkem. Počkej, ale co ty si zač? Jaký asasin tady. Lost variant, počkej, to jsou jako ti lidi, co jsme si mysleli, že to je jenom pověst. To nebyla jenom pověst. To se mi nelíbí. Takový asasini prostě. Dobře, to mě velice, ale velice překvapilo. Malá trulička nám dala jedno lepidlo a to byla celá místnost v tomhle dungeonu. Zajímavé, taková mini místnostka. Jsme v druhé místnosti ze 4, čeká nás tady zase ten worm. Ti asasini, co to je? Já je teda naštěstí skládám dolů tím kladivem, což je docela dobré. To kladivo bylo fakt tak šílený damage. To ještě nemám ty krytové věci nasazený, jsem si nechal vlastně do toho, do dungeonu, že půjdem. Teda ne do dungeonu právě, ale do ruin. Počkat, tady jsme se nějak sekli, kamaráde, to by tak nešlo. Děkuji. 2 ze 4 místností máme tedy hotové. Pojďme do třetí, ve čtvrté už se nejspíš bude skrývat boss. Proč se otočení na druhou stranu? Co to má být? Takhle vyhlídáte, ne že by asi jako hlídali vyloženě. Chudáci, hej, proč je ale i ten cápek otočený na druhou stranu? To se jako všichni bojíte toho bossa v další místnosti. To se mi vůbec nelíbí. No ahoj. Nazdar, čověče. Hop, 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 pryč, pryč, pryč. Musíme je srazit, tak. Ten mi dal damage, ale to nevadí. Aspoň doufám. Pojď dolů, pěkně. Lost variant, to jsou fakt oni, že jo? Hej, ten crit za 800, co to je? To kladivo nebo dělo? Ještě jak je to položím na zem. Paráda. No pojď, hop. Tak ne, on skočil dost později, než jsem čekal. CCčka, halo? Akorát se tady docela blbě pohybuje v těchto místech. Takový ňunin, ten šel ke dnu hodně rychle. Poslední patro. Je to on, já jsem to doufal, protože jak jsme ho složili, to bylo moc rychle. Nazdar čověče, teda ne až tak čověče, ale ujíčko. Je tady ještě něco jiného? Ne, nevypadá. Tak pojď. No on takhle jako vrtá, jo. To je vrták, ale ty kráso, docela bolestivý vrták, já jsem si nedal žádný léčící jídlo na rychlej slot. Jsem já ten vrták, hej, počkej, dobře, já potřebuji znát ty tvoje mechaniky trošku, co? Pojď, zaútoč, aha. Potřeboval vědět, kdy mu můžu dát bezpečně damage. Počkej. Vydrž, cápku, já bych potřeboval jenom si nastavit jídlo, nenastavím, co? Nebo se to pauzne, když jdu do inventáře? Aha, to zní, že se to pauzne. Tak to je ještě v pohodě. Tady si dáme medkity. Tady si dáme talismany. Ale jo, to už je o dost horší, no. Zkusíme uhnout, nevím, co dělá, safral ho. Ne, pryč. Aha, on nám dává dost dobrý damage, když uskakujeme. Pryč. Ano. Přijít, dát útok, ne, on bude stejně vrtat. Dobře, to stejně nestihnem. Ups. Jako dost to bolí. O, hodně to bolí. Na to, že máme namaxovanou defense vyloženě. Z baráčku minimálně. Se
jsem si měl vzít ty věci na critical hit. To už možná tohle dobou mohl být jako víceméně konec. Pár povedených kritů a bylo by to, ale jo, další lékárky už nebudeme potřebovat. Dal mi, teda fakt mi dal, bez toho léčení nevím. New special item. To je ten Nova Sword. Ten, co jsme si mohli koupit za 3000, ne? Ano, melee critical damage plus 50%, v tom se vlastně liší od toho našeho kladiva, že má ještě mnohem větší kritický damage. Takže bychom mohli dávat třeba tím kritem i za 1000. Ale mně se to kladivo docela líbí. Nebudu lhát, docela jsem si na něj zvykl. Co jsme vlastně dostali ještě jako vypadávačku, já vůbec nevím. Další část tady toho drillu a víceméně hardened clay, je to možné? Asi jo, že? Tak proč ne? A nějaký diamond? Like a diamond in the sky. Tady už se nám píše pěkně, co vlastně budeme dostávat za splnění. To není vůbec špatné, ale na další nejdem, jdem si vypotřebovat pěkně staminu, i když mě to láká. Na druhou stranu je možné, že ten boss z druhého patra, z toho dalšího, by nás už možná dal. Tolik léčení už jsem u sebe neměl. Kolik je 22, to není úplně příjemné. Obzvlášť, když to musíme čekat na výtah. And let's go! Ne, no. Nakonec teda asi nebudeme vyloženě chodit po relikách, jak jsem původně chtěl, protože musíme vypotřebovat staminu, to znamená, že jdeme asi vyloženě po všem, co se mihne. Což teď zrovna nevypadá, že by se tady někde mihlo, já vím, tam byla hodně vzdálená tečka, ale ta byla až moc vzdálená. Ovšem vypadá to, že jsem měl nejspíš jít i tak do ní, ne? Tady je nějaká pěkná úf. Pojď za mnou, a to zrovna vypadá dost zajímavě, to je ta bonsai, ne? I když bez tak to bude ta část bonsai, kterou už mám, co? Bonsai piece one, já si nevzpomínám, která to byla, ale mám skoro... Tedy to typ listy, no uvidíme, třeba ne. Třeba se pletu. Plain model, wow, to chci, hned, a dvakrát, prosím, jednou rovnou do muzea. Bonsai piece 4, ajajajaj, to je dobrý i špatný zároveň, protože vlastně má to 4 kousky a my jsme měli doteď jenom jednu. Těžko říct, jestli jsme našli ty lístky, jestli to byla další část nebo ne. Takže nám minimálně chybí pořád jedna až dva kousky nové zcela. Rocket modul, tady mají dost zajímavé moduly. Tam to vypadá vyloženě na modul lodičky, nevím, jestli ten kousek, který máme nebo ne. Já vím, dneska to omdlím. Cheap old toy ship, aha, tak to není model, Tohle bude další kazeta podle mě. Jasně. A vzhledem k tomu, že je málo času, tak vezmeme lepší krompáč a máme tady kousek železa, tak to zkusíme vykopat. Protože jinak tu energii stejně nevypotřebuju. To není až takový kousek železa, jak jsem si myslel původně. Což je víceméně dobře. Ještě si tu vezmeme nějaký nový materiálek. 3 hodiny, je, jsem se nestihl podívat, a několik nám zbylo energie, ale myslím si, že to nemělo být tolik, takže asi docela v pohodě. A koník nám zase vyprší, jo, dobře. Já jsem si furt nepověsil ten obrázek, že jo, no jdu bojovat, nenasadím si equip na boj, nepověsím si obrázek, co nám dává bonus do útoku. Aha, obrázek, taký obraz toto. Sem ho šoupnem, odpaďák strčíme nejspíš tady, ať to nemají lidi daleko od posezení. A už máme skoro 7:30. Nicméně pojďme obnovit alespoň ty malé furnejsky, které už bez tak nepálí, přesně tak. A pak se půjdeme podívat na zakázku. Nakonec jsme obnovili téměř vše. Jo takhle, počkej, ono nám to napíše a on už vyprší, no tak to je horší, doufám, že nám tam to Ziggins... něco nechá. Nepočkej, co dělám, lidi, neděle, uklidni se, Elkane, uklidni se, pojď si přečíst poštu, pak si půjdeš v klidu pro koníka, tady si vezmeme nějaké zásoby, které nám dají, krása, a i nějaký ten hardwood, cool. Ano, tady máme vlastně bonusy ze včerejška, což jsem se jako rád, že nám i něco dali teda, za ten výkon, co jsme předvedli, a teď můžeme v klidu pro koníka. For rent, děkuji pěkně. Pojď, podíváme se, jak fungují ty sklíčka, co? Předpokládám, tady máme inspection item. Tady jsou prostě ty naše zrcátka, ale když na ně najedu, tak se nic neděje. Dobře, nejdřív se podíváme, co vidíme a pak to zkusíme nějak použít. A to úplně divný nohy, ale evidentně jsou tak v pořádku. A jo, takhle už nejsou tak divný.
Já jsem to nechtěl zmáčknout. Já jsem nechtěně klikl. To je celé, já už jako víc neuvidím. Taká slepucha ten Elkan. Nohy jsou v pořádku. Dno je v pořádku. Tahle strana je v pořádku. A vršek odsud vypadá v pořádku. Jare, jare, všecko vypadá v pořádku. Toto je zcela v pohodě. To je jakby smet. Ne, fakt nevidím. A, vidím, kousek, tady. Počkej, to byly dva? Tak to, že to nebyly tři? Si na to budu se dávat pozor, aha, tady jsou tři. Takže raz, dva, tři, tak tady to taky nepoužijem. Jsem furt čekal, kdy najdu ten druhý, abych zkusil to zrcátko a nakonec byly jen dva. Jeden, dva, tři. Hej, děláš si srandu, my jsme minule tak failli, že oni nám teď dali tak pěkné, lehké zakázky, teda zakázky, kontroly. Možná jsem to zakřiknul. A, zde. A ještě nás čeká jedna. A už ji vidím. Dobře, pojďme se zkusit stejně i tak podívat, jak funguje to zrcátko. Nevidím tady nikde, že bych ho mohl nějak jako použít, ale je tady hint, který dřív, pokud se nepletu, nic nedělal. Takže když ho teď zmáčknu, tak se použije zrcátko a ukáže se nám area, v které je to špatně. Paráda. To je dost pěkné, ale vypotřebujeme na to celé zrcátko. To už tak hezké není. Nicméně alespoň víme, jak to funguje a už by se nám nemuselo stát, nebo už by se nám prostě nemuselo stát takové selhání jako včera. Nicméně opět máme víceméně vše hotové. Podíváme se jenom, jestli je tady nějaký nový questík, tak tam se jenom v rychlosti mrknem. Třeba to nebude v rychlosti, třeba to bude jako dobré, jo? Some desire something, to seš pořád ty sám, já neumím ty tvoje nudle, co po mně chceš. A já se omlouvám, ale jako s tím nic úplně moc nenadělám, když tady nejdou nikde koupit, jako kdyby šli koupit, tak ti je dám, to jako není sebe menší problém. Doktore, ty potřebuješ něco? Have you seen the railing above the school recently? It's completely worn out. I'm always afraid that someone will break an arm one day when walking by that place. Can you please fix it? That would really give me some peace of mind. Thanks. Jestli tě to až tak trápí, tak jako není problém. Jestli tam chodíš, já jsem si toho teda nějak jako extrémně nevšiml, se přiznám, tak se podívám, jak to tam vypadá. On říkal nad školou, že jo? Jo, takhle, railing jako zábradlí, pardon, já jsem si to neuvědomil. Zlomí ruku, jako když tady spadne, no tak to by byl ještě rád, kdyby si zlomil jen ruku a neotloukl hlavu. V tom případě jako to se musí. Děkuji za upozornění, doktore. Ahoj. Tady máš žabičku, ježiš, to je tak hrozné. Ach jo. Dobrá, co potřebujeme na fixnutí tady toho zábradlí? Copper wire, steel plate. Jo, rovnou steel platey, toto chceš ocelový? Není to trošku přehnané? Zábradlí se často dělá jako normálně ze dřeva a tak? No jo, Pinky, no jo. Čiž my těch copper wireů máme takové množství, že to fakt není problém. Steel platey jsou teda trošičku dražší. Řekl bych, že až zbytečně drahé na zábradlí, ale dobře. Doktor to chce evidentně jako hodně safe. To už jdem na to. A fixnu to. Neříkej, že to tady byla vždycky ocel, jak by to tady jako rozbili. No, jako děti jsou schopny všeho, že? Well done, jak se ti to líbí? Thank you so much. I was going to fix it myself if no one helped, but jejda. You obviously did a much better job than me. Ale mě víš, jak by to dopadlo, doktore, jo? Zase bys měl koho léčit. Oh, relationship plus 20, pěkné, pěkné. A reputace plus 60, no ty kráso. Za zábradlí. Za zakázky nemáme často zdaleka. No dobře, touhle dobou už ano, touhle dobou už ano. No a co tady máme tedy ještě? Dnes už tím vlastně tím končíme. Máme postavit driller. Ten bych fakt rád, ten vypadá úplně brutálně, takže to můžeme. Teoreticky už máme dost materiálu na tuto sewing machine. Pro Carol. Laru model a vlastně dát ten steel shell jako poslední kousek do tunelu. To klidně můžeme taky. Myslím si, že už vyloženě můžeme progresnout všechno, co jsem si chtěl postavit, bokem jsem si postavil. Akorát ty sušáky ještě a ty asi si vezmu rovnou, jinak na to zapomenu. Jinak na to samozřejmě zase zapomenu.
Zde jsou máme na 6, vezmeme všech 6. Přesně na to jsem ty pipy dělal, takže proč ne? A máme konečně sušák hotový, akorát kam ho nacpem? Máme zde verandu, kde máme veškeré jídlo. Kolikrát jsem teď řekl máme, asi docela dostkrát. Takže to zkusíme narvat semka. Nebude to úplně asi estetické, ale co se dá dělat, já nemám. Mně dochází místo, přátelé, jako kdo by to byl řekl, ale mně dochází místo, ale úplně brutálně. Je, 6 jsem jich jasně, jo, já myslel, no tak, víš co znamená myslet, Alka, nevíš co znamená myslet, to jsem měl poskládat trošičku líp, tak hele, ještě to uděláme. Nehudruj a dělej, šup. Vidíš to, nebylo to tak hrozné, jednoduché, hned to vypadá trošičku líp, ty bys měl jít ještě tak jako trošičku víc doprostřed a tady bych to měl trošičku víc uspravit, ale já myslím, že dobré, nemusíme to hrotit. Co tam můžem kraftit? Přesně tak, kroužky, dried apple slice, je, mě napsal totiž Nidik už před nějakou dobou, že bych si to měl udělat na tu staminu a mně hned došlo, co se tady bude dít. Nicméně bych měl tedy asi jít kopat do stromečku a získat jablíčka, což je ten jediný skill, který jsem si nevymaxoval. Aroma apple? Počkej, co? A jo, teď to je tento speciální jablíčko, jo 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 jo, ale to udělá úplně to samé? To asi nechcem vyloženě. To nám jenom dává možnost čeho, tak to je fajn, že to rozdělili. A zde nějaký aprikot? Restore 24 stamina, jo, to je to ten strom, jak si ho můžeme udělat, Nori je seaweed a salt, a léčí to hápka. A taky hápka, OK. Tohle mi vyloženě stačí, jenom potřebuju spoustu 8 dní. Tak najednou jsem rád, že jsem si jich udělal tolik. Najednou jsem hodně rád, že jsem si jich udělal tolik, jenom potřebuju spousty a spousty jablek. A já nevím, jestli se mi to chce vykopávat. Jestli by bylo, nebylo lepší si to koupit, já myslím, že zrovna cena stejně klesala. Otázka je, má někdo jablíčka? Ono by to být, neměl být takový problém, no, ale když to nemám namaxované, tak je to takové. Ale to si mě nepotěšila, Sofie. To si mě vůbec nepotěšila, jak to, že nemáš jablíčka? Jsou to jablíčka? OK, může mít ještě někdo jablíčka? Kromě Sofie? Nebo bych si měl postavit to, farmu. Na stromy. Tree farm, budu konkurovat, akorát půjdu na jablečné a tak. I když oni tam měli taky spoustu jablečných, že? To jsem si přesně myslel. A ty jsi asi tak jako poslední, kdo může mít. Ne, ty máš taky jenom hotové jídlo. Já jsem si to, jako matně jsem si to vybavoval, ale nikdy jsem tomu nevěnoval až takovou pozornost, abych to věděl s jistotou. To znamená, že jdeme kopat. Že bychom si to... My se totiž jako ty skilly můžeme resetovat za tisícovku, to není nejlevnější, ale v dnešní době máme 54 tisíc, už to taky není ani nejdražší. To znamená je otázka, to jsem nechtěl, to ani není ono, ne? Nebo je to ono? Jo, je to ono, the kicking harvesting activities have 12%, aha, takže takhle bychom z toho udělali 30%. Jdem do toho, pak si to když tak resetujeme za tu tisícovku, to není tak hrozné. Zatím nic moc, ale víme, že to padá vždycky až na závěr ve větším, tak snad mě nepotrolujou tím, že jako padnou 4 jablíčka z mnoha a mnoha kopů. 6 jablíček z mnoha a mnoha kopů, OK, to je nepříjemné toto. A vyplatí se to pak vůbec dělat? Dalších pár jablíček, ale pořád jako nic extra, no. Pěkná truhlička, nebo pěkně uložená truhlička. U vodopádku. Oh, Windwheel. No, tak. Tu zakázku jsme mohli splnit velice jednoduše. Velice, ale velice jednoduše. Kdybych tam byl dřív o pár dní, tak se nestalo, že bychom někdy nesplnili nějakou zakázku. Něco málo jablíček jsme vysískali, ne teda zdaleka tolik, kolik jsem původně čekal, že si odneseme, ale není to tak hrozné. Můžeme tady jako u nich kopat do stromů, nebo ne? Předpokládám, že jsou to jejich stromy prostě, ano, je to tak. To znamená na druhou stranu, ale mohli bychom, kdybychom si tady jako objednali commission. Nejsou jablka mezi tím, to je škoda, já jsem trošičku doufal, že když to tady majou, tak si budeme moct zadat i
ty jablíčka, ale evidentně ne. Je tu nějaký production level, je tu adjustment type, to znamená, že si můžeme jako tady zvolit prostě, jasně. Takže teoreticky já si prostě můžu tady navolit to, co chci, že jo. Vidíme, že trisapu máme třeba jako neskutečné množství, takže asi nepotřebujeme. Dřevo, to je jasný, to si můžeme klidně navýšit, ale mě by teď spíš zajímaly Wild Cocoon, protože jestli budeme dělat někdy nějaké oblečení, tak toho máme málo, no. A Rubber Fruit teoreticky taky, takže můžeme to zkusit nějak. Když tady ten Ironwood dáme dolů a Hardwood dáme dolů, proč je to na červené? Ale vypadá to, že to jde, že jo? Tady to nejde pak už navýšit. Tedy jenom doděláme dřevo, máme, jo, 500, confirm. A nebo to ještě můžeme zkusit upgradeovat za 10 000, production increased by 100%. To asi ještě nechcem dělat, co? Takže si to zaplatíme a tady můžeme na 2 měsíce. Tak proč ne? No, I got the urge to go ruin diving when I visited the new Portia Museum. I guess it's true when they say there's an adventurer inside all of us. Ale teď jsou tam zatím jen tři kousky, Davo. To už tě to tak navnadilo. Muzeum, 3 kousky. V neděli, jasně, nová zakázka, to si budu muset ještě nějak jako dát do hlavy. Aha, chtělo by to nějaké upozornění nebo něco. Já jsem se tam navíc mohl svést přece, já tady na tu zastávku taky nějak zapomínám teda. Ahoj Petro, doufám, že mají ještě otevřeno. Mají. Tak, kde to bylo? Vlastně na té tabuli přímo, že jo? Mhm. Vy chcete jako i části? Já myslel, čekal jsem, že to bude trošičku jiné, že prostě budou chtít nějaký hotový kus něčeho, ne že budou chtít různé kousky. Galloping Horse, já fakt si nejsem jistý, jestli ho mám nebo ne. Jako protože ten nám dá nejvíc nejzajímavější věci, že jo, to je úplně krása. Jako zlato asi taky není vyloženě špatné. Golden Statue Piece, já nevím, který nám chybí. Ale teoreticky se tedy takto dají vyměňovat kusy. A teď jenom doufám, že vlastně to tady zůstane. Ano, Bonsai Piece tady máme, super a... Nebo je to naopak, že já jim dám tady ty kousky a oni mi dají tenhle kousek. Asi jo, že? Tak to vyzkoušíme na zlatu, to je asi nejjednodušší. Ano, my jim dáme to, co vlastně mají zde a dostaneme to, co mají, to, co tady ukazují. OK, v pohodě. To znamená, že jsem si teď pořídil jeden kousek sluníčka navíc, což asi vyloženě nevadí ničemu. Ale na tohle si teda budu muset dávat pozor a zatím to není vyloženě asi potřebné. Dobrá, dobrá tedy. Jsem čekal, že to muzeum vyloženě bude po nás chtít nějaký speciální kousky. A místo toho je to takový exchange, že nám vlastně umožní asi získat kousky, které nemáme, které se nám nedaří získat, za to, že jim dáme něco nového. Takže vlastně ve výsledku docela dobrá věc. Ještě jsme se nepodívali vlastně semka. A neměla by tady mít nějakou... Nějaký ty fotky, jak jsme je fotili, nebo něco takového? A nebo to byl vlastně ten příští týden, takže až zítra? Asi? Co tyto naše nové furnejsky, jak se zatím zapracovali? Víc než dobře. Teda dobře, jsou to 2 dny už, co jedou, ne? Takže to není za stolik materiálu, ale já si myslím, že to funguje, že je to v pohodě. Dokonce až tak, že dodám další. Poslední věc, na kterou se tedy můžeme podívat, i když to zatím vypadá, že se všema jsme seklí, ale co tohle? Tohle by více méně mělo být v pohodě, pokud máme dost lepidla. Nějaké lepidlo jsme vyzískali, takže si myslím, že ano. Přesně tak. Jinak by všechno mělo být více méně v pohodě. V tom případě není nad čím přemýšlet, postavíme si nejdřív toto. Jo, já jsem nedal ty jablíčka do sušáku. No, dobře, to udělám, jako musím ty věci dělat tak, abych na ně nezapomínal, pardon, že odbíhám takhle od stavby něčeho tak velkolepého, ale nedá se svítit. Kolik to dá těch? Za 20 jablíček je 10, já si to budu muset na tu staminu spočítat. Na druhou stranu 10 těch koleček je víceméně 100% staminy, takže celá stamina, takže se to víc než vyplatí, dobře. To bylo jednoduché a velmi rychle. Rovnou sem dáme ty steel shelly, control panel umístíme. A teď vím, že mám u sebe ještě něco, co potřebuju. Nemám, kecám. V tom případě mrkneme zase zpátky semka, tady by mělo být spoustu věcí, přesně tak. Vycraftíme si všechno, co to po nás chce. Šup! Hotovson!
Vezmeme si special item. Aha, to můžeme totiž pak taky umístit do toho muzea, co? Tak ještě, aby se tohle nedalo umístit. Large assembly item, no samozřejmě, ty krása, to bude... To tam musíme nějak jako dostat. Máme to ukázat vlastně Mintovi, takže to ještě můžeme stihnout. Myslím si, že bychom mohli teda odevzdat i ty tři kousky. Pojďme to odevzdat. Alberte. We can start drilling the tunnel as soon as Mint returns in a few days. What do you think of our design for the Porsche okay. Museum? It's way better than that dirty old building in Atara for sure, in my opinion. Nebyl jsem v Ataře, takže ti to neřeknu, ale každopádně se mi to muzeum zatraceně líbí, takže si myslím, že jste odvedli víc než dobrou práci. Je velice pěkné, že už můžou vrtat a jsem velice zvědavý, jak to bude pokračovat. Řekni, že mi to necháš. Já mu to dávám. To nechci, já to chci použít. Hádám, že tím budou vrtat ten tunel, no, ale počkej, tak je to i pro mě nebo ne? 220 repky, OK. Počkej, já potřebuju vědět, je to vrták, který můžem i použít, nebo je to fakt něco, co prostě nemůžem použít a bylo to vyloženě pro Minta? A my pak dostaneme něco jiného. Protože ty kráso, jako my si můžeme postavit pak ještě jeden, určitě, protože minimálně to pak můžeme placenout do muzea. S tím není vůbec žádný problém. Problém je spíš s těma šelama, na který teď nemám podle mě materiály. A nebo mám. Máme opravdu na druhý vrták. Je to neskutečné, ale je to tak. Vezmem si to a otázka je, můžeme to použít? Já se bojím, že ne, že to je moc velké. Use for drilling through mountains, takže asi ne, minimálně to teda dáme určitě do muzea. A já myslel, že už právě budeme mít něco, s čím budeme vrtat, ale asi ne, asi to nebude použitelné pro nás, protože je to prostě příliš velké, no. Ovšem to, co jsme si dali do hlavy dnes, máme splněno, pojďme se podívat ještě do ruin a klasicky si vykopeme nějaký ten další materiálek, možná nějakou další sochu nebo spíš její část a podobně. Na vrták teda asi budeme muset ještě čekat, což je hrozná škoda. Hrozná škoda. 500 creative designs. From batch exchange. Ježiš, to je ta kniha, kterou tam můžeme dostat. A můžeme s tím něco dělat? Asi ne, že? About structural design. To by jako se mi fakt líbilo. Ale asi smůla. Otázka je, to jsou prostě asi věci, které by měly jít někomu jako dárek. Jenže to je jako věc, kterou získáte jednou za hrozně dlouho a pak dát to někomu jenom jako si odhadem je tak nějak nebezpečné, no. Nějak se mi do toho úplně nechce. Padáme únavou domů. Co jsme vyzískali, se dozvíme velice záhy, tady si to totiž utřídíme. A vidíme docela dost nových věcí, i když vlastně nějaké jsem si nechával u sebe, protože potřebuji udělat novou truhličku na party. Tři truhličky dřevěné nestačí, takže asi si vyrobíme nějaké pořádné ocelové truhly, vyloženě jenom na tyto součástky. Nicméně vidíme, že přece jenom nějaké nové věci tady jsou, a to přímo jako Rocket Piece a k němu i už asi přímo ta vrchní část. AI model piece, tak to mě hodně zajímá, hodně, AI piece, No a samozřejmě ta ryba vypadá taky úplně extrémně dobře. Sailboat, kousky modelů a podobně, máme toho fakt dost se toho našlo, teď jsme měli mnohem větší štěstí než dřív. Jsem zvědavý, co se z toho poskládá, tady ty souchy, škoda, že tam nebyla ta hlava. Dobře tedy, dobře, sneaky píknem ven, ale proč ne? Mohli bychom jenom tak jako v rychlosti, já jsem to vlastně ani nemusel třídit a ani vlastně nebudete dělat ty truhly a nic. Máme něco v poště a jsem velice, ale opravdu velice zvědavý. Sophie desires something, protože jsme odevzdali všechno potřebné ke stavbě tunelu v podstatě, mají drill a mají všechno na ty vzpěry a tak dále. Takže předpokládám, že se toho tady bude dít trošku víc. A je tady from town hall, závod. Zajímavé, co nám říká Emily, si přečneme až příště, zatím to teda ale vypadá, že se nevyjadřují vůbec k tomu tunelu. Otázka je, jestli zakázky se budou vyjadřovat k nějakému dalšímu tunelu a podobně. Proto vám však děkuji za pozornost, přeji krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme zase u dalšího videa.